Parné léto vládne i v Uherském Hradišti a většina reportáží z tohoto magazínu se mu bude věnovat. Vítejte u jeho sledování, milí diváci. V posledních dnech se jednotky profesionálních hasičů nenudí. V horkém počasí musí řešit řadu drobnějších požárů. Nemálo výjezdů jim ale zajistila i bouřka, která se Moravou prohnala k počátkem týdne. Počasí předvádí v posledních dnech extrémní výkony. Na jedné straně horka k nevydržení, na druhé straně pak logicky mohutné bouřky. Jedna z těch opravdu velkých doprovázených vichřicí se prohnala Zlínským krajem z neděle na pondělí. Krajská hasičská stanice zaznamenala během několika málo hodin desítky výjezdů. Bouřka znamenala pro hasiče zvýšený počet událostí a výjezdů. Zasahovali jsme do této chvíle u 110 událostí. Ta intenzita se snižuje, během úterka hasiči zasahovali už pouze u 4 událostí na popadané větve a stromy na komunikace silnice. Výjezdy se nevyhly žádnému z okresu Zlínského kraje, ovšem 2x více událostí než v ostatních okresech je na okrese Zlín. Na Zlínsku museli hasiči řešit celkem 48 událostí, na Uhersko-Hradišťsku 19. I tady se jednalo nejčastěji o popadané větve a stromy. Například v Uherském Hradišti se zřítila jedna z lip, která kopíruje trasu frekventované cyklostezky ve směru na Kunovice. Během divoké noci naštěstí nejsou hlášena žádná zranění, škody jsou ale nemalé. Silný vítr zvládnul odnést třeba střechu stadionu ve Vlčnově a ještě pořád platí nebezpečí požáru z horka, což přináší řadu omezení. Stále platí zákaz vydaný krajským úřadem, který zakazuje vlastně rozdělávání ohňů ve volné přírodě, pořádání ohňostrojů a podobně. Platí vysoké riziko vzniku požáru. Spíše nás zaměstnávají požáry vzniklé při sklizni, neboť zemědělci musí pracovat a nejčastěji to jsou technické závady na zemědělských strojích. Například v neděli museli hasiči řešit znícení stohu slámy na Uherskobrodsku, kde dalšímu šíření ohně zabránilo 6 cisteren, které se k místu požáru sjeli z okolních obcí. Horké počasí posledních dnů dělá nejen radost, ale také komplikuje život. V nemocnici kolapsu z veder přibývá, radnice se ale snaží alespoň centrum města schladit kropícími vozy. Teplotní rekordy padají v posledních týdnech jako na běžícím pásu. Od konce června v podstatě nezapršelo a vytrvalé horké počasí začíná škodit nejen trávníkům a zahrádkám. Asi nejhůře zvládají vedro starší lidé, kteří jsou v nemocničních ambulancích nejčastějšími hosty. Jen za minulý týden leželo na interním oddělení Uhersko-Hradišťské nemocnice následkem kolapsu z vedra 15 lidí. Také mnozí návštěvníci letní filmové školy Celodenní sluníčko vydrželi a musela se o ně dokonce postarat i rychlá záchranná služba. Jen v jediném dni ošetřili pracovníci ambulance 10 návštěvníků filmovky. U spousty z nich ale hrál roli i nesprávný pitný režim, když vodu vyměnili za jiné alkoholické nápoje. Neoficiálním rekordmanem byl v této souvislosti mladík, který údajně v boji s horkem zvládnul vypít 25 piv. Proti nesnesitelnému vedru, které se kumuluje především v ulicích města, se snaží bojovat i Uhersko-Hradišťská radnice. Město má v podstatě jedinou možnost, a to kropit ulice, což využíváme, a právě v tyto horka jsme si tuto službu u společnosti Hrates objednali. Město tuto službu objednává aktuálně podle potřeby a podle každodenních předpovědí. Pokud ale teplota přesáhne 30 stupňů Celsia, v centru města se kropící vůz objevuje minimálně 2x denně. Praktikovali jsme to při těch horkých dnech v červnu a teď koncem července, kdy přišly ty úporná vedra, a jsme připraveni to pochopitelně používat dál, pokud ta teplotní situace nastane. Nejde o službu, která by měla rozpočet města zrujnovat. Za měsíc červen například vyšlo kropení na 6 000 korun. Červencová faktura ale bude pochopitelně vyšší. Letní filmovou školu doprovodilo několik výstav. Ty největší připravilo Slovácké muzeum, které je vyhradilo 2 předním uměleckým osobnostem, režiséru, ale i fotografu Vojtěchu Jasnému a výtvarníkovi i performerovi Petru Niklovi. New York by mohl být pojítkem mezi 2 výstavami, které během letní filmové školy uvedlo Slovácké muzeum v Uherském Hradišti. Výstavní sály jeho hlavní budovy patří fotografiím proslulého režiséra Vojtěcha Jasného, který v největším městě Ameriky trávil část svého života, a výtvarníkovi Petru Niklovi, žijícímu tam v posledních 3 letech.
Jasný je známý jako filmový tvůrce. Celý jeho umělecký život ho ale provázelo i fotografování. Ta myšlenka je stará asi 7 let, kdy jsem objevil u Vojtěcha Jasného v New Yorku několik krabicí s jeho fotografiemi a zjistil jsem, že tam nachází ohromné a úžasné bohatství, které doposud světu nebylo zjeveno, protože Vojtěch, i když se považuje za filmaře, tak se stejně tak považuje za fotografa, ale nikdy vlastně neměl fotografickou výstavu. Výstava, která vznikla k 85. narozeninám autora, měla premiéru v Moravském zemském muzeu v Brně. Do Hradiště její kurátoři přivezli 44 snímků. Mimo jiné jsou na nich zachycení právě obyvatelé New Yorku, ale třeba také momentky z natáčení. Na několika snímcích uvidí návštěvníci Jasného manželku Květu a fotograf se nevyhýbal ani slavným osobnostem. Třeba dirigenta Herberta von Karajana vyfotil při lyžování. Nejstarší a zároveň jediné dochované snímky z doby před Jasného emigrací pocházejí z roku 1948 a režisér s nimi udělal přijímačky na FAMU. Ta výstava zahrnuje výběr, který jsme vybrali z hruba asi 2-3 tisíc negativů diapozitivů společně s Markem Pokorným, bývalým ředitelem Moravské galerie. A z tohoto konvolutu bylo vybráno na brněnskou výstavu zhruba 100 fotografií a poté jsme byli osloveni zájmem o reprízy, takže ta výstava proběhla už v Telči a v Bystrem. Také Petr Nikl fotografoval na rozdíl od Jasného výhradně v New Yorku. Vybíral si tam bizarní postavičky, podle snímků pak dotvořil kresby a některé přenesl na velkoformátové plátno. Tak třeba tato figura bez hlavy vznikla podle záběru člověka, který se choulil do bundy při minus 10 stupních Celsia. Začal jsem si fotit lidi, asi po roce, co jsem se tam pohyboval, jsem se konečně tomu přinutil. Napřed jsem se styděl, napřed jsem si ty lidi kreslil jen tak z hlavy a pak jsem přišel na to, že to nejde, protože je stylizuju k obrazu svému a že ty neuvěřitelně bizarní, pro nás vlastně strašně zajímavý koloritem a tvaroslovím svět, tak vlastně přemletý mou vlastní fantazii nefunguje. Expozici s názvem Tváře z nového světa předcházela kniha Divňáci z New Yorku, která navíc obsahuje Niklovu poezii. Výstavy obou všestranných umělců potrvají do 22. září. Uherskohradišťský akvapark uspořádal sportovní odpoledne. V jeho rámci se tak v koupacím areálu objevil železný zekon, hokejisté PSG Zlín i fotbalistky prvního FC Slovácko. Velká vedra posledních dnů jsou pro koupaliště všeho druhu tou nejlepší reklamou. Akvapark v Uherském Hradišti se ale snaží nezůstávat jen u čisté vody a zmrzliny, ale pro veřejnost se tady v poslední době koná i spousta zajímavých akcí. Jednou z nich bylo i speciální odpoledne, které do zdejšího areálu přilákalo železného zekona i další špičkové sportovce. Dneska jsme tady měli show Siláka železného zekona a máme tady teď momentálně hokejisty PSG Zlín a máme tady první FC ženský fotbal a zkoušíme tady dělat takovou nějakou exhibici mezi terminátorama a kopretinkama. Železný zekon má ve svém repertoáru šíleně silácké kousky, například žvíká žiletky nebo na sebe nechává najíždět několikatunové auto. O nic ze svých parádních čísel samozřejmě neochudil ani návštěvníky uherskohradišťského koupaliště. Předvedl se i při tažení vozidla zavěšeného jen na ušním boltci. Žádný ze svých kousků ale nedoporučuje zkoušet doma. To zlínští hokejisté a fotbalistky FC Slovácko v úvozovkách jen sportovali. Ve velkém horku se utkali ve volejbalu a nohejbalu. My chceme být něco víc než obyčejné koupaliště, takže tyto akce do budoucna, i ten, kdo sleduje třeba náš web, tak ví, že jednou do týdne se něco obdobného děje. Koupací sezóna je prozatím docela dobrá. I když byl červen lehce podprůměrný, v červenci si provozovatelé koupališť určitě spravili chuť. Zdejší akvapark po rekonstrukci ještě pořád řeší spoustu drobných nedostatků. Ty se ale návštěvníkům snaží vynahradit zvyšováním kvality služeb. Máme vysledované, že s okamžikem, kdy přijde září a první školní den je velký pokles návštěvnosti v akvaparku, obzvlášť v té letní části, takže co se září týče, tak nemáme pevnou otevírací dobu a budeme otevírat podle předpovědi počasí. Budeme se snažit vždycky s co největším předstihem informovat, že akvapark bude otevřený a minimálně víkendy v to září, pokud bude pěkné počasí, tak bychom chtěli fungovat. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Přeji vám pěkný zbytek letního dne a budu se těšit na viděnou.